Co se týká utahování bruslí, tak většina těch mladých hráčů, většina trenérů nedoporučuje, aby brusle utahovali jim rodiče. Já si myslím, že je vhodné, aby těm nejmladším hráčům utahovali brusle buď trenéři nebo rodiče, kteří prostě mají sílu. Dneska ty kvalitní brusle jsou velice, velice tvrdé zvenku a je třeba poměrně dostatečnou sílu, aby jim je dobře zatáhli. Pokud chceme, aby na ledě ten hráč měl rovnováhu a měl stabilitu, tak musí mít správně zatáhnuté brusle. My doporučujeme, aby ty brusle v té spodní části byly hodně zatáhnuté, tak aby ten hráč měl výbornou oporu. Kombinujeme to, vynecháváme vlastně ty úplně vrchní očka k tomu, aby vlastně ten bod ohybu se trošku snížil, aby ty hráči měli jednodušší náklek a měli více pokrčená kolena. V té vrchní části už je tolik nedotahujeme a s takhle zavázanýma bruslema se snažíme, aby ty hráči používali kotník, aby měli větší rozsah pohybu v tom kotníku a aby jim to napomáhalo v tom správném odrazu.